Audiotéka uvádí audioknihu Cukrový krema. Napsal Vladimír Sorokin. Přeložil Libor Dvořák. Čte Martin Zahálka. V povídce potulní pěvci vystupují Václav Krátký, Petr Florian, Martin puzbaba a Jarmil Škvrna. Ty celá si jak v mrazu polybek Modrej se noční proudy řek Velimir Hlebníkov Ovšem kolik zvůle skrývá se v tom tichu Které mě tolik mámí, tolik ohromuje Kolik násilí, jak jen klamný je ten klid Astolf de Kusty. Rusko v roce 1839 Marfušina radost Zimní paprsek sluneční oknem ujíněným prodral se a Marfušku do nosíku zasáhla. Otevřela oči Marfuše a kýchla. Ten paprsek jemný ji probudil opravdu v nejlepším. Marfuše se opět zdál sen o lese modrém, začarovaném a o hemžílcích huňatých, co v tom lese žijí. Pomrkávali hemžilkové hunětí spoza stromů modravých, jazyčky ohnivé plazily z úst svých planoucích a vykreslovali jazyky těmi do stromové kůry hieroglyfy zářivé, staré a prastaré, složité, přesložité, jež ani sami číňané neznají. Hieroglyfy, jež tajemství strašlivá a veliká, ve skrytu svém přinášejí. Duše trne z takového snu, leč přesto je, neznámo proč, příjemné ho vidět. Odkopla Marfuša nohou přikrývku, protáhla se, popatřila na živý obrázek Ilji Muromce, na dlouho hřívé sivce hnědce cválajícího a hned si vzpomněla, dnes je poslední neděle, poslední neděle času Vánočního. Jaká to nádhera! Vánoce svaté pořád ještě nekončí. Do školy půjde až zítra. Celý týden Marfuša odpočívala. Sedm dnů po sobě měkký budík v sedm ráno nezvonil, babička ji za nohy netahala, tatínek nebručel, maminka na ní nechvátala a batůžek s chytrým strojem záda netížil. Vstala Marfuša z postele, zívla a na přepášku dřevěnou zaklepala. Mami? Odpověď žádná. Mami? Maminka se zachrula za přepáškou. Co je? Nic. Když nic, tak spi dál, ty ještěrko. Jenže Marfušence se spát už nechce. Pohlédla do okna zamrzlého, sluncem prozářeného a hned si vybavila... Jaká je dnes neděle? Vesele si poskočila a ručkama zatleskala. Dárek! Připomnělo sluníčko, připomněli na skle obrazce mrazivé to nejdůležitější. Dárek, dáreček. Marfuša radostí až vypískla. A taky se polekala. Kolik je vlastně hodin? Vběhla v košilce noční s copem rozpleteným, rozcuchaným za přepášku a na hodiny pohledla. Teprve půl desáté. Pak se pod ikonami pokřižovala. Chvála budiš tobě, pane. Dáreček však až o šesté hodině večerní spatří. V šest večer poslední neděle vánoční. Proč ještě nespíš? Zeptala se maminka a nespokojeně se na posteli převalila. Zavrtěl se a nosem zasupěl i otec ležící vedle matky, leč nevzbudil se. Včera přišel pozdě z náměstí Miuského, kde své tamaterky dřevěné prodával, a v noci už zase dodláta bušil a příštímu marfušinu bratříčkovi kolébku vyráběl. Za to babka na peci se probuděla okamžitě. Zakašlala, zasípala, odplivla si a zamumlala. Vod, nám a oroduj za nás, přesvatá bohorodičko. Jakmile spatřila Marfušu, sykla. A cože ty zmíje otci řádně vyspat nedáš? Rozkašlal se i dět v koutě svém za další přepáškou. Marfuša zmizela na záchodě, aby se babce zdaleka vyhnula. Nebo ji ještě vykráká za vlasy. Babka je zlá, za to děda hodný a řečný. A otec mlčenlivý a věčně zasmušilý. To je celá Marfušina rodina. Marfuša vykonala potřebu, umila si tvář a pohlédla na sebe do zrcadla. Sama sobě se věru líbí, tvářička krásně bělostná, pihami nepoznamenaná, vlásky rusé, rovné a hladké, oči po mamince šedé, nosík malý, ale žádný pršáček, ten je zase po otci, uši má velké jako děda a obočí černé jako babička. Ve svých jedenácti umí Marfuša ledacos, Učí se na dvojky, s chytrým strojem je jedna ruka, na klávesnici poslepu píše, také slov čínských plno umí, mamince pomáhá, křížkovým i perličkovým stehem vyšívá, v chrámovém zboru zpívá, modlitbám z paměti snadno se učí, pelmeně umí udělat, podlahy vytřít i prádlo vybrat. Z vytáhla svůj kartáček zubní v podobě dráčka žlutorudého, zubním elixírem napojila a do úst vsunula. I stříkl dráček na jazyk jemno příjemno, na zuby se vrhl a tiše zabzučel. Marfušenka si mezi tím do vlasů hřeben pustila. Hřeben kombinovaný se do své obvyklé práce pustil a svrněním sotva slyšitelným se plazil po rusých vlasech Marfušiných. Krásné vlasy má Marfuša, hladké, dlouhé, hedvábné. Pro hřeben je radost se takovými vlasy plazit a hned na to je zaplétat rozčesal je, pak se natemeno vrátil a jel se cop vynout. Marfušenka dráčka z úst do dlaně vyplivla, opláchla ho a do kelímku vrátila. Mrkl na ní dráček zubáček očkem ohnivým a v zápětí do jítra příštího nehybně strnul. Na z kuchyně už babka neúnavná hašteřivě volá Marfo, zapal v samovaru! Hned, babi, křikla vstřícně Marfuša a na hřeben čínský čínsky zahartusila. Kuaj diar. Zašramotila hřeben hlasitěji, měkké zuby se ve vlasech rusích hbitě zamíjaly. Vybrala si Marfuša mašli oranžovou a k tomu dvě kulaté náušničky červené, počkala, až hřeben své dílo dokoná a hned na to se přepáškami do kuchyně rozběhla. Naplnit vodou samovar, do nějž se vejde půl druhého kbelíku, belíku, pro Marfušu nic není. Naplnila ho, březovou kůru zapálila, do černého chřtánu ohnišťátka samovarného hodila a na hořící kůru hned přiložila borové šišky, na kterých byly s celou třídou ve stříbrném boru. Marfuša za týden celé tři pytle nazbírala. To byla velká pomoc, jak pro rodiče, tak pro matičku mozku. Zapraštěla kůra březová, Marfuša na šišky borové přihodila svazeček proutků březových, nahoru trubku plechovou připevnila a její druhý konec do zděře komínové vezdi vsadila. Komín to byl jediný na celý jejich patnáctipatrový dům. Samovar vesele zahučel a šišky živě popraskávaly. Neposedná babka taky nezahálela. Sotva raní modlitbu oddrmolila, hned začala ruskou pec roztápět. Tak se dnes každého rána naděje v celé Moskvě. Všichni pece roztápějí a oběd v nich připravují, přesně jak poddaným gosudar kázal. Je to pro Rusko velká pomoc, velká úspora plynu drahoceného. Marfa se ráda dívá, jak se dřevo v peci rozhořívá. Dnes ale nemá pokdy, dnes je přece zvláštní den. A tak se Marfuša do svého koutku odebrala, rychle se pomodlila a živému portrétu Gosudarovu na stěně se poklonila. Zdráv buďte, Gosudare Vasiliji Nikolajeviči! Usmívá se na ně Gosudar, očima modrýma na ně přívětivě hledí. Zdráva buď, Marfo Borisovna! Dotekem ruky pravé Marfuša svůj chytrý stroj oživila. Ahoj, chytrolíne. To už se v odpověď modrá bublina rozsvěcí a přívětivě na dívku pomrkává. Ahoj, Marfušo. A Marfuša už do kláves buší, do inter, ano, vstupuje a lístky školských novinek ze stromu výuky otrává. Vánoční bohoslužby pro žáky ruských církevních škol, všeruská soutěž o nejlepší ledovou sochu Gosudarova koně Budimíra, závod v běhu na ližích s čínskými roboty, sáňkování z vrabčích hor, úctyhodný počin žáků 62. školy. Otevřela si poslední zprávu. Žáci církevní školy číslo 62 se rozhodli i o krásném svátku narození Kristova dál pokračovat ve vlastenecké výpomoci bolševské cihelně, podílející se na celostátním programu Velká ruská zeď. Než stačila vyhledat osobní zprávy, zezadu ucítila dědův tabákový dech. Dobrý ránko, ty má čečetko. Tak co novýho po světě? Školáci i o Vánocích vyrábějí cihly, odpověděla Marfuša. Ale prosím tě, zakroutil hlavou děda a upřel oči na blankitnou bublinu. To jsou teda pašáci, takhle budem se zdí hotový k velikonocům. A hned na to šťouchl Marfušu prstem do boku. Ta se rozesmála a do vousů šedých se i sám dět uculuje. Je hodný a řečný, ten už toho viděl opravdu hodně a hodně toho i své vnučce o Rusku povyprávěl. O chaosu rudém, o chaosu bílém i o chaosu šedém. Nebo také o tom, jak otec Gosudarův Nikolaj Platonovič Kreml Obílit nakázal, mauzoleum i s rudým buřičem během hodiny zbořit nechal, nebo jak lidé na rudém náměstí sami své cestovní pasy pálili. A mluvil i o obrodě Rusy, či o hrdinských opičnících, kteří vnitřním nepřátelům klidu nepopřáli, i o krásných dětech Gosudarových a kouzelných hračkách jejich či také objelouši Budimírovi. Išim rádět Marfušu plnovou sem svým. A víš ty co, Čečetko, zeptej se toho tvýho chytrolína, kolik cíl do zdi ještě schází. Marfuša se ptá a chytrolín odpovídá hlasem poslušným. K dokončení Velké ruské zdi je zapotřebí ještě 62 milionů 876 543 cihel. Dět nabádavě hlavou pokyvuje. No vidíš, vnučko moje milá, kdyby každý školáček po cihličce uplácal z hlíny naší rodný, tak by gosudar byl se zdí rázem hotov a do celého Ruska by krásný život přišel. To všechno Marfuša ví. A ví taky, že velká zeď bude dostavěna kdo ví kdy, jelikož záměru tomu věčně překážejí nepřátelé vnější i vnitřní. Že je třeba ještě spousty cihliček uplácat, než se do Ruska všeobecné štěstí dostaví. Roste a roste. Zeď Ruská od nepřátel vnějších Rusko ochraňuje. Kdežto ty vnitřní opičníci na kousky rovou? Vždyť zazdí velikou řádí kyberpankové zatracení, kteří náš plyn protiprávně odsávají, katolíci licoměrní, protestanti nestydatí, buddhisté šílení, muslimové nelítostní i docela obyčejní neznabozy prohnilí. Satanisté, kteří se za zvuků hudby prokleté po náměstích natřásají, sodomité nenasytní, komisaři nestoudní, kteří si pod mě navzájem zadnice natrhávají, vlkodlaci zlověstní, kteří podobu svou bohem danou proměňují, plutokraté chtiví, virtuálové nebezpeční, technotroni, nelítostní, sadisti, fašisti a megaonanisti. O megaonanistech Marfuše její přítelky vykládali, jak se ti evropští nemravové po sklepích zamykají, tabletkami ohnivými se cpou a holkám pak pičky drandí zvláštními strojky drandícími omega onanistech se Marfošence zdálo už dvakrát, jak ji honí po sklepích a do pičky jí elektrické háky strkají. Hrůza. Skoč pro chleba, Marfo. No prosím, a zase musí ven. Takhle ráno se jí nechce, ale není zbytí. Natáhla si marfuša svetr, přehodila přes něj kožíšek svůj starý, z nějž už vyrostla, nohy do starých šedých válenek obula, šátek vlněný zpět se stáhla a přes hlavu si přehodila. Babka uší do ruky stříbrný rublík strká. Vem bochníček bílýho chleba a čtvrtku černýho, a nezapomeň na drobný zpátky. A mě kup krabičku papyrose kde venko, nakrucuje si kníry děda. Celý barák už začadil, vrčí babka a marfušence šátek zavazuje. Jenže šprýmař děda ji ukazovákem do boku Z hůru dolu a jsme v soulu. Babka nadskočí a odplivne si aby tě husa kopla, dětku jeden plesnivá. Špásovný děda ji ze zadu kolem vyzáblých ramen obejme. Nesič zmi je, Timofejevno, však já ti spenze nadělím. Ty tak nadělíš, vysavači Ivanoviči, to bych se načekala. Odstrkuje ho babka, ale děda ji narty šikovně políbí. I ty můj vlčáku vypráskaná, směje se babka, líbá ho a taky ho obejme. Marfuša z domu odchází. Výtah o svátcích nejezdí, to městská radnice nedovolí. Schází tedy Marfuša z osmého patra pěkně pěšky a rukavicí červenou po počmáraných zdech popleskává. Podesty na schodišti jsou špinavé, smetí se tu válí, tu i onde jako preclík přeschlý hovno skroucené leží. A není divu, dům patří zemstvu a zemstva gosudar už nějakých šest let v lásce nemá. Malá bronná se zaplať pámbu u opričníků vyplatila, jinak by to tu dopadlo jako s Ostoženkou nebo Nikickou. Však si Marfuša dobře pamatuje, jak Nikickou rebelanskou vypalovali. Kouře tehdy plná Moskva byla. Marfuša vyšla z domu ven. Na ulici leží sníh a slunčko se v něm třpitně odráží a děti už jsou do hry plně zabrané. Serjoška Burakov, Světa Rogozinová, Viďka Slůně, kluk ze třináctky zvaný Smutek a k tomu jací si vlnění zesadové. ze Sadové. I když jsou Vánoce, hrají si stále na to též, na šlechtu a opričníky. Šlechtici si usedlost ze sněhu postavili a v ní se usadili. Opričníci je s raketomety v rukou obklíčili. Slovo a dílo volají na ně. Šlechta se rampouchy vyplácí. Jakmile ale rampouchy dojdou, opričníci pevnost stečí berou. A tak na usedlost sněhové koule vyletěli, opričníci zahvízdali a k tomu zahalekali hojda, hojda. Marfušenka pomaličku bitvu míjí do udeří koule sněhová. Marfo, pojď se s námi být. Marfuše se zastaví. Hned k ní přiskočí zrudlý světka a smutek. Kam se ženeš? Musím koupit chleba na snídani. Šikmo oký smutek nosem popotáhne. Slyšela jsi už, že kluci ze vzpolný sprostě nadávají? Samej čur a sama kun? No, to jsou věci, zakroutila hlavou Marfuša. A kdo je napráskal? Saška Holubář. Ten zavolal Serjogovi a Serjoga to natroubil svýmu fotrovi. No a tento rovnou hlásil na policajty. Správně. Hele, dej si s náma aspoň jedno kolo. Mohla bys dělat kněžnu Bobrinskou. To nejde. Doma na mě čekaj. Jakmile vyšla ze dvora, k choprovovu krámku zamířila. Je krásně vánočně upravený. Před dveřmi stojí dva stromečky ozdobené, za sklem poletují živé vločky, v koutě děda mráz se sněhurkou na ledových saních ujíždějí. Když Marfuša vstoupí, měděný zvoneček cinkne. A v krámku už fronta stojí, naštěstí krátká, sotva třicet lidí. Marfuša se za jakéhosi staříka v kožichu čínském postaví a na prosklený pult se zadívá. Za sklem je k vidění všechno, s čím se tu obchoduje maso s kostí i bez kosti, kachny a kuřata, salámy měkké i trvanlivé, mléko normální i kyselé, máslo kravské i postní, oplatky v čokoládě myška v tajze i myška na severu. A taky vodka žitná i pšeničná, cigarety vlast a papirosy rus, perníky mátové i obyčejné, suchary s rozinkami i bez, cukr krystal i cukr sekaný, krupice pšeničná i pohanková, chléb černý i bílý. Inu což, zrovna kvůli tomu chlebu a dědečkovým papirosám nezbude, než celou frontu vystát. Jenže najednou slyší Marfuša ve frontě hlásek známý. Půl libry sekanýho, bochník černýho, čtvrták žitný a za dvacetník jablečných povidel. Je to Zínka Šmerlinová ze třetího vchodu. Marfuša k ní hned přiskočí. Zínko, kup mi tam chleba a papirosy. Černovlasá, černooká Zínka si neochotně Marfušin rublík bere. A fronta i hned ožívá. To máš takovej kvát, že nemůžeš chvilku postát nech si toho předbíhání, nepouštějte ji. My si taky jdem akorát pro chleba, vydají potvůrku. Jenže za pultem zrovna stojí sám Choprov a ten má děti rád. Odpuste si laskavě to držkování a chudáka holku nechte na pokoji. To vás ubude nebo co? Zítra stejně jdete zase hákovat. Hokinář je při těle vysoký, s pěkně zastřiženou ryšavou bradou, v červené haleně se zapínáním na stranu a ovčí vestičce. Velkýma rukama Marfuše rád podá chléb i papirosy, vrátí jí drobné a ještě na ní mrkne malým očkem zateklým v tuku. Tak léď, cácorko! Marfuša se Zinkou vycházejí z krámku. Zinka je z rodiny nebohaté a bohem ublížené. Otec je sice mistr přes teplé roboty, jenže hořkou pije jako nezavřený. A matka ta vůbec prstem nehne. Proto je taky Zinka oblečená chudičce. Válenky bídné, vaťák záplatovaný, čapka sice ze stříbrné lišky, ale stará, vypelichaná, nejspíš po starší sestře Tamaře. Jdeš na rudý náměstí s Tamarou? Ptá se Marfuša a tašku s chlebem se snaží chytit pohodlněji. Kde pak? Kroutí hlavou Zinka. Ta husa Tamarka je zrovna v kolomně a vrací se až nočním vlakem. Takže jdeme s Vaskou. Vasia je Zinin mladší bráška. Ti se mají. Dostanou hned dva dárky. Marfušenka si musí počkat, až jí maminka bratříčka porodí. Sotva minuli dva domy na malé bronné, najednou tu máš. Sám Amonia Kijevgorodský si to sepsem svým elektrickým vykračuje a za ním se vleče banda zevlounů. Marfuša zatím blahoslaveného Amonu jen jednou jedinkrát viděla, když ho na laně nad trubné náměstí vytáhli, aby neštěstí uviděl. A uzřel Amonia, že panovnici druhý potrat čeká, protože jí uřkla jedna střelecká vdova. A lid to tenkrát vdově škaredě spočítal. Odvlekli ji po Vasiljevském svahu k řece Moskvě a tam bydli podle tříční zašťouchali. Zastavila děvčátka a na Blahoslaveného se zadívala. Kráčí celý zhrbený, vyzáblý, odrbaný, čím si se podobá žábě a na provaze svého psa elektrického jménem Kade vede. Na hrudi mu vysí těžký kříž ocelový, přes ramena řetězy, z uší mu dubové zádky trčí, to aby ho halas lidský neobtěžoval. Babička Marfuše říkala, že ty zádky dubové si Amunia z uší vytahuje jen jedinkrát za rok, o svátku proměnění páně, aby šepot světa hříšného znovu zaslechl. Kvůli zátkám dubovým Amonia vůbec normálně nemluví a jen křičí a křičí. Však to dívky zažili i teď. Na cestu nevidím, tma je v úkol. Ač je slunečné ráno, Amonia na cestu nevidí. Zůstává stát a s ním i dav. Posviť mi, posviť mi, volá blahoslavený. Peska jde, rozsvěcí oči své kobaltové a modře svítí Amoňovi pod nohy. Opírá se Amonia o berlu, hlavu svou velkou až k zemi sklání, čichá ke sněhu a volá nějak to tu krvičkou zavání. I zájemží se dav kolem něj. A či pak krev to poteče, Amoniuško? Kdo se koho a čeho ostříhat má? Kam se schovat? Kde svíce zapalovat? Komu dary přinášet? A Amonia ke sněhu přičichává. Všichni trnou. Jen malý bude neštěstí, volá Amonia. Dav se kolem něj nepokojně tísní. Ukaž neštěstí, ukaž neštěstí. Napřimuje se pomalu Amoňa a spod obočí hunatého kol sebe zběsilé pohledy vrá. Jen malý neštěstí, malý neštěstí! Ukaž neštěstí, ukaž neštěstí! Stahuje se kruh kolem něj. Kupci a měštěné, otrhanci a žebráci, opilci a váleční vysloužilci, čínští nosiči a tatarští bylinkáři pubertáci i malí caparti a všichni s borem žadoní Ukaž neštěstí! Ukaž neštěstí! A moňa se narovná zcela a paživ styčuje. Zvedněte mě! Dav se zahemžil a jel se na okna a dveře domů nejbližších klepat. Za okny se hned zamíhaly tváře a čtyři nemluvní vyznavači blahoslaveného ze svých batohů stočená pevná lana výjímají. Stačí okamžik a lana už vysí z balkónů a jako hadi se za okny svíjejí až dolů k zemi. A hned je tu policajt, co malou bronou uzavře. Amonia se vzduchem vznášet bude. Je to jednoduché kde amonia neštěstí věští, tam vše hned musí znehybnět. Uvázali Amonu na lana v pase, věrný pes jeho se na zadní postavil, dav se rozestoupil. Napínají se lana a Amonia vzhůru stoupá. I strnul dav. Všichni vzhůru hledí, Vzlétá blahoslavený Amonia nad mozku. víš a výš. Už je v druhém patře, ve třetím, ve čtvrtém, v pátém. Vidím neštěstí malý. Rozléhá se nad hlavami lidí. Zalana už táhnout přestali. I vysí Amonia Kijevogorodský mezi nebem a zemí. Dav pod ním stojí, ani se nepohne. Marfuša pusu do kořán otevřela. navznášejícího se amonu oči poulí. V zámo skvorečí krev střelecká poteče, věští z výšin amonia. Zmáčknou v pondělí opričníci dva plukovníky, ale malým lidem se nic nestane. I vydechnou si lidé dole úlevně. Toť malá pohroma, pravdu má Amonia. Nikdo ze střeleckých rodin v davu nebyl. Jen jedna žena jediná v perziánovém kožíšku se pokřižovala a pryč odběhla. Spuste mě, kvičí Amonia a ve vzduchu se na lanech zmítá. Spustí ho tedy na zem a odlan odvážou. A on hned, a co od mě na zaléčení? V zápětí se k němu lidské ruce z dary natahují. Někdo dává jídlo, jiný věnuje peníze. Jeho souvěrci a pes elektrický pomáhají dary sbírat. Jsem nemocnej, nemocnej, křičí teskně Amonia. Dav se křižuje a klaní se mu. Křižuje se Marfušenka a taky ona se blahoslavenému uklání. Modré oči Kadeho se na její tašce s chlebem a papirosami zastavují. Ramenatý v souputník přistupuje k Marfuše a zině s pytlem a před nimi ho mlčky otevírá. Děvčátka do něj poslušně vhazují všechno, co v rukou drží. Jsem nemocnej, nemocnej, Ječí Amuňa tak, že kde kdo v davu vzlikat začíná. Odchází Amonia pomalé bronné. Všece dav za ním se valí. Zina s Marfušenkou ho jen skoprnělýma očima vyprovázejí. Policajt pískl a stojící auta znovu se rozjela. Děvčata se taky vzpamatovala a uvědomila si, že je třeba vyrazit zpátky do krámu. Marfuše z ještě celých osmdesát kopějek zbylo. Za to Zině sotva tři. Musím to říct doma, zamyslela se Zinka. Necháš mě zavolat? Zinka má mluvilku věčně bez kreditu. Klidně. Sejme si Marfuša mluvilku z ucha a zině ji podává. Ta si rudohnědou mluvilku hned na ušní laluček přivěsí. Alkonost 22946508. Zinčina rodina má toho nejlevnějšího operátora dálkomluvy. Alkonost. To Marfušina využívá službu Sirin. A nesnad proto, že by byli Zavarzinovi o tolik bohatší než šmerlinovi. Prostě před půl rokem Marfušin tatínek vyřezal přednostovi z úřadu spojů, oltář domácí se Spasitelem a apoštoli. No a ten se přednostovi zalíbil tak, že rodině Zavarzinových zařídil tři čtvrtě roku volání na Syrinu bezplatně. Mami, já nechala všechno nakoupené jídlo blahoslavenému, hlásí Zina. Ty jsi ale husá, odpovídá matka. Bez kořali tě táta domů nepustí. Jenže mě zbyly tři kopějky. Tak to za ně pěkně kup. Zinka mluvilku s povzdechem vrací. Nedá se nic dělat, musí jít skučet k puškinovýmu pomníku, loučení zpívat nebo tak něco. Třeba si na tu čtvrtku vodky vyžebrám. Tak s pánem Bohem, kývne jen Marfuša a sama se ke krámku vrací. Ví, že Zinka nejde žebrat poprvé, ale půjčovat ji nesmí. Fronta v krámku se mezi tím rozrostla. O posledním dnu vánočních svátků jídlo všem docházelo. Jenže tentokrát tu nikdo známý nestál. Nedalo se nic dělat. Odstála si tu Marfuša své a znovu tělnatého choprova oslovila. Bochník bílýho, čtvrtku černýho a krabičku papiros. Hokinář přimhouřil očka, zateklá v tuku. Ale teď si to sotva odnesla, cácorko. To už u vás doma všechno snědli a vykouřili. Já to všechno dala blahoslavenýmu Amoňovi, paramone Kuzmiči. Škrábe se v ryšavém plnovou suchoprov. Tak takhle to je, no to si pašák, to je samozřejmě věc bohulibá. Na okamžik zaváhá, pak do krabice s ledovkami hrábne a plnou hrst Marfuše nasype. Tumáš, pámbu vám to zaplať. Bere si Marfušenka ledovky své, chléb i papirosy a pěkně rovnou domů. Strčí si jednu ledovku do pusy, jde, cucá cukrátko, spěchá, pak z malé bronné odbočí a z otevřené ventilačky v přízemí rohového domu slyší: Au, já už to neudělám, au, au, fakt neudělám. A do toho je slyšet švihající rákosku. Marfuša zvolnila krok a pak se i zastavila: Já už to neudělám, au, neudělám. Au, au, neudělám. Hm. Někdo tam řeže kluka. Vzduchem sviští rákoska a mlaskavě dopadá na klukovskou zadnici. Zřejmě ho řeže otec. Marfušu nikdy neřeže taťka, jedině mamka. A i to zaplať pámbu jen zřídka kdy. Naposledy těsně před Vánoci, když kvůli Marfušině neopatrnosti průvan dva řádky koksu odvál. Maminka s tatínkem se toho večera po celodenní práci v kuchyni usadili a tři bílostné proužky na stole vytvořili, jenže Marfuša právě vynášela smetí a dveře do kořán otevřela. A v kuchyni se zrovna jako na schvál větralo. Na chodbě bylo jedno okno rozbité, což způsobilo takový průvan, že se veškerý připravený koks po koutech rozletěl. Otec s dědou se rozkřičeli, babka ji začala štípat, to matka Marfušu mlčky položila na lože manželské a švihadlem horý zadek seřezala. Marfuša plakala, zatímco děda s otcem kuchyní po čtyřech lezly, prsty si slinili a bílý prášek sbírali. Vstoupila Marfuša do domu a tam hned ve vchodu u radiátoru tři žebráci popíjejí. Na zem si prostřeli noviny obrození, rozložili si na ně to, co ráno po městě pozbírali a vyžebrali, a teď přežvikují a s si z láhve samohonky přihýbají. Určitě nejsou místní, ale přespolní. O Moskvany nejde už na první pohled. Jeden je hodně starý a jako mlha šedivý, další černovlasý pořízek, ovšem bez nohou, a třetí pak mladíček. Jak se zdá, samohonku si koupili u Číňanů na Puškinově náměstí v měkké láhvi. – Vítej, děvčátko, jak se vede! – usmívá se na ní ten starý –